Jednou si víla Amálka chladila ve studánce palečky, unavené od tance. V tom přiletí Pěnička a povídá: Amálko, stalo se neštěstí, ohnivý muž se roztonal. A Amálka na to rovno: tak mě tam hned doveď. Takové je tu divné horko, povídá Amálka. A bylo hůř. Vzduch, jako by tu vál z horké pece. A Pěnička křikla: dál s tebou nepůjdu, schořily by mi peroutky. Viděla ohniváč, jak na holé křemenové posteli stůně horkou nemocí. Nechoď sem, Amálko, mohl bych ti ublížit, vydechl ohniváč. Ale Amálka, že od horké nemoci musí něco pomáhat. Nesla mu tajné byliny, ale nedonesla. Nesla mu doušek vody, ale nedonesla. A ohniváč naříká: není mi pomoci, Amálko. V tom je tu zas Pěnička a volá: a tomu druhému? Asi taky ne. Jakoby nebylo dost jednoho neštěstí. Lekla se Amálka. Nebylo, řekla Pěnička. On se roztonal taky obr hrompác. Tak se tam hned obě vydali. Ale na tom místě už blízko hory Pěnička řekla: dál neletím, vzduch mě už neunese. Amálka volá a volá, jenže hrompac jí proto kamenné hromobití neslyší. Ohniváč, stůně na horkost, nač pak ty hrompaci? Já zas stůnu na vzteklost. Jsem vzteklou, protože mám srdce zarostlé do kamene. Mám srdce zarostlé do téhle skály. A ne se k tomu srdci dostat. Amálka přemýšlela, jak by mu pomohla. V tom jí napadla myšlenka, že to bylo nejmíň zadukat. Ta myšlenka přivolala Pěničku a Amálka jí poslala za tajným posláním. Sotva odletěla, spustil hrompác na novo. Není mi pomoci. Znova na mě jde takový smutný vztek. Tak už přece přestaň. Ale hrompac neslyší a neslyší.
paci, ustup! Poručila Amálka silným hlasem. A ty, ohniváči, si stoupni k té skále. A teď se rozpal jako železo. Poručila dál Amálka. Musíš víc. Musíš tu skálu rozpálit jako Dreyfus. Tak. A ohniváčovi bylo taky dobře, protože dal všechen svý žár skále.